Takto dochází k oplodnění vajíčka. Ne vždy se to ale podaří zcela přirozeně. Neplodnost je neúspěšná snaha o početí, která trvá déle než rok. Podle statistik trápí asi každou 7. dvojici. Asi ve 40% případů je příčina na straně muže a ve 40% případů na straně ženy. U mužů je nejčastější příčinou nízká koncentrace spermií nebo jejich pohyblivost. U žen se může jednat o poruchy dozrávání vajíček, neprůchodnost vejcovodů anebo endometriózu. Asi u 20% dvojic se kombinují příčiny u obou partnerů. U 10% párů se dostupnými metodami nenajde příčina a vysvětlení, proč se otěhotnění nedaří. Pokud se po 1 roce nechráněného pohlavního styku otěhotnění nezadaří, je na místě vyhledat odbornou pomoc. V případě, že je ženě přes 38 let, po možné příčině by měla začít pátrat už po 6 měsících. Základní metodou asistované reprodukce je in vitro fertilizace, ve zkratce IVF, neboli oplodnění ve zkumavce. Při této metodě jsou vajíčka ženy oplodněna pod mikroskopem spermiemi jejího partnera a vzniklá embrya jsou za několik dnů zavedena zpět do dělohy ženy. V IVF centru s vámi bude při první návštěvě sepsána anamnéza a budete dotázáni na celkový zdravotní stav. Základní vyšetření u ženy zahrnuje ultrazvukové vyšetření vaječníků se zaměřením na velikost a tvar dělohy, výšku děložní sliznice, určení počtu tzv. Antrálních folikulů, eventuálně test průchodnosti vejcovodů. Dále následuje odběr krve na hormonální profil, včetně stanovení hormonu AMH, který slouží k odhadu zásoby vajíček ve vaječnících. U muže je nutno stanovit hodnoty spermiogramu, tedy určit množství, pohyblivost a kvalitu spermií. Před umělým oplodněním je nutná hormonální stimulace pro získání většího počtu vajíček. Většinou se podaří získat 8 až 12 vajíček. Ve stejný den muž odevzdá spermie. Následně jsou vajíčka oplodněna spermiemi partnera, přičemž je možno použít čerstvé nebo zamražené spermie. Podle jejich množství a pohyblivosti se zvolí nejvhodnější metoda oplodnění. Oplodněná vajíčka neboli embrya se dále vyvíjí v inkubátoru po dobu 3 až 5 dní. Jejich vývoj je v laboratoři denně kontrolován a podporován výživnými roztoky. Jakmile dosáhnou embrya požadovaného stádia vývoje, bude 1 nebo 2 nejlepší zavedeno ženě do dělohy. Tento zákrok je snadný a rychlý. Pokud se podaří v laboratoři vypěstovat více než 1 kvalitní embryo, budou zbylá embrya zamražena a uložena v tekutém dusíku. Následují 2 týdny plné očekávání, zdali se podaří embryím uhnízdit do dělohy. Tyto 2 týdny se užívá medikace na podporu těhotenství. Úspěšnost umělého oplodnění se pohybuje kolem 40 až 60% na jeden pokus. Záleží především na věku ženy a kvalitě embryí. To v praxi znamená, že asi v polovině případů se terapie na poprvé nemusí zdařit. A tak je nutno sebrat síly, odvahu a terapii zopakovat. V případě, že v předešlém odběru byla již embrya zamražena, je možné zavedení embrya opakovat bez dalšího odběru. Léčba se zamraženými embryi má také přibližně 40 až 50% úspěšnost. Proto celková úspěšnost narůstá. Po 3 pokusech může být celková neboli kumulativní úspěšnost až 89%. Ročně se v české populaci díky IVF narodí 4% dětí. Když to nezvládne sama příroda, jsou tu odborníci, kteří tomuto zázraku mohou pomoci. Zde ale více než kdy jinde platí, že čím dříve, tím lépe.